Máš za sebou první trénink tady v dějišti Deviskova poháru. Jak se cítíš, jaké z toho máš pocity? Tak pocity mám celkem dobré. Antuka je dobře připravená, ten kurt je hodně tvrdý, takže za to jsem rád, protože to dost letí samozřejmě. Trošku nás překvapila zima v hale, ale já věřím tomu, že se to v průběhu týdne tak nějak bude teplejší počasí a to půjde nahoru, takže zatím jsem se cítil dobře na tom prvním tréninku a máme ještě před sebou dalších x tréninků, takže já věřím, že to bude ještě lepší do soboty. A jak říkáš, tak ta zima tady provází celý ten první den. Jak s tím ty osobně bojuješ, protože se mi zdá, že to zvládáš docela dobře? Tak já jsem s tím trošku počítal, protože už jsem tady jednou hrál, takže jsem věděl, že to tady nebude úplně nejteplejší a prostě jsem se dobře oblíkl a zahřál a člověk jak hraje, tak je teplejc samozřejmě. Samozřejmě ty pauzy jsou nepříjemné třeba nebo to rozcvičení, ale snažím se samozřejmě zahřát co nejlíp můžu a oblíct jak nejvíc můžu. Co speciálního děláš pro to, aby v té zimě se ti hrálo dobře? Tak snažit se pořád jakoby udržovat v pohybu, no to je asi nejzákladnější a jak jsem říkal, když jsme teďka hráli a běhali jsme, tak to teplo přišlo samo. Ty tady nejsi poprvé v Portugalsku, jaké jsou tvoje osobní zkušenosti s portugalským tenisem, ať už se soupeři nebo s těmi turnaji jako takovými? Tak turnaje jako takové mám celkem rád, přijde mi ta organizace tady těch challengerů na dobré úrovni, vlastně organizuje to většinou vždycky tady federace, takže už tak nějak mají ty zkušenosti s těma turnajema a každý ten turnaj je tak nějak stejný a přijde mi vždycky dobře zajištěné. Takže já na ty turnaje mám celkem dobré vzpomínky, protože loni jsme tady vlastně vyhráli i Debla s trenérem a mám pocit, že jsem tady vyhrál snad i svůj první zápas na Challengeru v Portugalsku, takže ty vzpomínky nemám vůbec špatné a rád se sem vracím a s portugalskýma hráčema, no tak teď si nějak úplně nevybavuju. Vím, že jsem loni prohrál s Eliášem a se Souzou, takže ty se soupeřema je to možná trošku horší, ale samozřejmě jako nedělají mi vůbec problém Portugalci, mám je celkem rád, jsou to v pohodě kluci, takže z tohohle pohledu je to fajn.